Dobrý den, dneska to bude historie města Jičín. Víte, já si vážím i Královéhradeckého kraje, takže tak. Na území dnešního Jičína je v jeho okolí zaznamenáno osídlení již v mladší době kamenné. V době římské zde žili Kelťané, kteří zanechali šperky, nástroje, další předměty. To lze mimo jiné zhlédnout v Jičínském muzeu. Po nich osídlili oblast Slované. Rod Slavníkovců, ti byli zavražděni roku 995. Město bylo založeno jako královské město před rokem 1300 v místech dnešního starého města, ale brzy přeneseno asi o 2 km severnější na ploché návrší, chráněné řekou Cidlinou. Takže první písemná zmínka obci pochází z zakládající listiny Strahovského kláštera ze 12. století. Jičín jako statek je pak zmíněn v listině roku 1292 Guty Habsburské, čili Jitky, manželky Václava II. Tak, že dominantou obce je kostel svatého Jakuba. Bohužel nejsou jeho zvony historické, ale nevadí, mě to je jedno. No, důležité je, že zvoní pěkně. Potom je zde farní kostel svatého Ignáce. Potom ke kostelu přiléhá bývalá jezuitská kolej z let 1628 až 1632. Mnohokrát přestavována a rozšířována čtyřkřídlá dvoupatrová budova s kaplí a původně arkámi z přízemí. Od zrušení jezuitského řádu roku 1773 sloužila jako kasárna, ke koli přiléhají budovy bývalého semináře, gymnázia a nemocnice. Takže tak. Pár kostelů svatého Jakuba v Česku vlastně měli tu smůlu, že nemají historické zvony. Například Beroun, to stejné. Ruza. No prostě Němci jsou svině, jim to tak zůstanou. Prostě nejradši bych je odpálil raketometem, už to není normální. Tak to by bylo pro toto video všecko, já se s vámi loučím zatím. Ahoj, pěkný den přeji všem.